Ve vídeňském nervovém sanatoriu profesora Novaka žije od konce války muž, který ztratil paměť. Ke ztrátě paměti došlo pravděpodobně pod vlivem silného šoku v posledních měsících války. Profesor Novak se rozhodne, že použije nejnovějších neurochirurgických metod a pacientovi paměť vrátí. To je signálem k tomu, že se o Novakův zákrok a o pacienta samého začne zajímat velmi mnoho lidí. Novináři, sestra Agáta a hlavně její bratr továrník Hénik, neurolog profesor Becher, lékař Kurt Henke. Proč najednou tolik zájmu? Nejde všem těm lidem nakonec o to, aby pacient paměť nenabil? Továrník Hénik se rozhodne navštívit profesora Bechra. Naposledy se viděli před 20 lety. K operaci dojde a zdá se, že se podařila. Při probuzení pacienta z narkózy sledujeme první část jeho vzpomínek z minulosti, ale pacient sám z ní nikomu neprozradí nic. Jen to, že se jmenoval Jakub. Ani profesor Novak si není výsledkem práce jist. Vždyť ten muž podstoupil mozkovou operaci již jednou před 20 lety. Novináři však útočí. Novak připravuje tiskovou konferenci a Jakub mu slíbí, že na ní o své minulosti promluví. Tato informace se dostane díky Kurtu Henkemu až k profesoru Becherovi. Becher najímá soukromou agenturu Richarda Onesorga a ještě před termínem tiskové konference je Jakub unesen. Únosem je zřejmě nejvíc otřesen bratr sestry Agáty, továrník Hénik. Rakouská spolková policie vyhlašuje celostátní pátrání. Jste zcela přesvědčen, že se operace zdařila a že pacient nabyl opět svou ztracenou paměť? Ano, všechny nervové reakce byly naprosto normální, pane policejní radu. A vy, sestry, jaký je váš názor? Souhlasím s doktorem Novakem. Proč vám tedy ten muž po operaci neřekl své jméno? Víte, šlo o první ojedinělý zákrok svého druhu, pane radu. Rekonvalescenci lze v takovém případě odhadnout jen velice zhruba. Základem dokonalého uzdravení je vlastní dobrovolná vůle pacienta vzpomínat, uvědomovat si a zejména také překlenout onu časovou propast, navázat minulost na přítomnost. Je to všechno velmi složité a namáhavé. U Jakuba šlo jednak o velice dlouhou amnézii, trvala 20 let. Jednak o neobyčejně silný stresový zážitek z konce války. Ten byl pravděpodobně vedle zranění jednou z příčin té dlouhé amnézie. O vašem zákroku věděla prakticky celá naše veřejnost, dokonce i zahraničí jméno. Jakub prošlo všemi novinami. Jestliže se někdo obával, že mu vrácená paměť může být nebezpečná, dozvěděl se o tom velice snadno. To jistě. Proč tedy pachatel jednal tak pozdě? Nebezpečí, že muž promluví, nastávalo přece prakticky už po úspěšné operaci. A tady se právě naskýtá otázka, proč se ten dotyčný nepokusil prostě operaci zabránit? K takovému pokusu došlo, pane policejní rado. Ano? Ano, víte, nerad mluvím o své práci dřív, než ji vykonám. A tak jsme se snažili termín operace utajit, ale někdo ho novinářům prozradil. Byl jsem dokonce označen za šarlatána. Neznámý informátor žádal, abych pod tlakem veřejného mínění
od operace upustil. Zajímavé. Mohlo jít také o honbu za novinářskou senzací, ne? To mohlo, ale někdo to novinářům prozradit musel. A k jinému pokusu o překažení operace nedošlo? Ne. Dobré. Připustme tedy, že pachatel únosu nemohl operaci zabránit. Ale nemohl zabránit také ani tomu, aby muž promluvil. Proč tedy čekal s únosem tak dlouho? To nevím. Třeba čekal na příležitost. Ano, možná, že čekal na příležitost. Ale možná také, že byl přesně, ale naprosto přesně informován, co se ve vašem sanatoriu děje. A proto nám dovolte, pane primáři, abychom vyslechli celý váš personál. Samozřejmě. Dám vám připravit kompletní seznam zaměstnanců. Děkuji vám. A nějaké náhodné poznámky pacientovi jste si nevšiml? Prostě něčeho, co by nás mohlo uvést na jakoukoliv stopu? O něčem přece za ty 4 měsíce mluvit musel. To jistě. V postnarkotickém omámení, pokud se ještě plně nekontroloval, prožíval podle mého názoru zcela určitou válečnou historii. Patrně tu, v níž došlo ke kritickému zranění. Mnoho toho neříkal, ale vyskytlo se i slovo zrádce. Z toho jsem však na nic neusuzoval. Slovo zrádce bylo v posledních měsících války používáno všemi. Hitlerem počínaje a posledním desátníkem konče. 1000krát denně. Ano, ano. A dál, co říkal v těch ostatních dnech? Vymlouval se na neuspořádanost svých vzpomínek. Četl noviny, časopisy. Věděl jsem, že nesmím naléhat. Ostatně slíbil, že všechno vysvětlí na připravované tiskové konferenci. A to je druhá záhada našeho případu. Proč on sám nechtěl své minulosti mluvit, dokonce ani se svým lékařem? Snad se to dozvíme. Děkuji vám, pane primáři. Poručím se. Odpoledne si pošlu pro ten seznam. Prosím. Je dnes nějak chladno, pane primáři? Ano. Trochu se ochladilo. Poslyšte, neměla byste informovat pana továrníka? Nechtěl jsem ho do té záležitosti dříve zatahovat, protože vím, jak je citlivý. Děkuju vám. Udělám to. Tep 80, tlak 150 na 80. Naprosto v pořádku. Znamenitě. Znamenitě, tak se mi líbíte, Jakube. Naschledanou. Zbohem, příteli. Tak kde to vlastně jsem? Proboha. Co pak jste to ještě nepochopil? U přátel, pane. U skutečných, upřímných přátel. V těle oknech, pokud se nemýlím, jsou mříže. Přesně tak, aby vás nikdo neobtěžoval. Jste naším milým hostem. Jak se vlastně jmenujete, příteli? Záleží na tom. Mohu vám přece říct jakékoliv jméno, které mě zrovna napadne. Ale prosím, řeknu to pravé. Richard Onesark. Víte, že někteří lidé jsou strašně zvědaví na vaši minulost? Prosím. Ne, nic neříkejte. Mě vaše minulost nezajímá ani zamák. Dostal jsem zaplaceno, abych vás ochránil. Zprostředkovací kancelář všeho druhu. Je zajímavé. A kdo to platil? Váš starý, dobrý přítel. Jistě se přihlásí, ale ne tady. Věřím, že budete souhlasit. Jak tomu mám rozumět? Jmenujete se nyní Gerhard Wagner. A pan Wagner? Proč? To se mě moc ptáte.
Jde o to, abyste v Brazílii vydržel rok. 365 pěkných, pohodlných dnů. To je přece znamenité. Potom si můžete dělat, co chcete. Kdyby to tak někdo nabídl mně, tak přijímáte? Co když se mi do Brazílie vůbec nechce? To by byla ovšem škoda. A co by se stalo? Musel bych vás nadále dnem i nocí chránit. Kde? V těchto čtyřech stěnách. Tedy vězení. Nepochybuji, že jste rozuměl. Milý Jakube, rozhodnete-li se ovšem pro zdejší pobyt, zaručíme vám také všechno pohodlí. Dobrá. Beru. Věděl jsem, že jste rozumný a inteligentní. Tak, a teď domluvíme podrobnosti. To je zbytečné. Ani nevíte, jak vám závidím. Dostanete se do nejkrásnějšího, nejmodernějšího města na světě. No? Braziliána. To mě těší. A co tam budu dělat? Co chcete? Můžete tam třeba střílet lvy, jestli nějaké objevíte. Ještě jedna maličkost. Jakube, váš podpis. Co to je? Prohlášení, že odcházíte z Rakouska dobrovolně, z psychických důvodů. Byl jste operován, poměrně těžký zákrok, potřebujete klid. A teď vás začínají obtěžovat novináři, lékaři a všelijaká ta čelátka. Prostě souhlasíte se změnou jména na Gerhard Wagner a souhlasíte s cestou do Brazílie, aby to nevypadalo na sprostý únos, chápete? Na to jsou zatracené paragrafy a ještě zatracenější tresty. To si nezasloužím. Jistě, jistě. Továrník Hénik? Hovoří přítel. Kdybyste měl zbytečných, řekněme, 10 000 šilinků a mohl bych vás informovat o současných osudech pana Jakuba, jistě to bude vaši paní sestru zajímat. Budu vás čekat za hodinu v hale hotelu Regent, pane. Pro vaše klidné svědomí vás mohu ubezpečit, že ty peníze nebudou vynaloženy nadarmo. Je to přesně částka, která mi chybí k zakoupení vlastní praxe, pane. Pořád jsem ještě dost dobře neporozuměl, za co chcete tak značnou sumu. Mohu vám říct, kde je pacient ze sanatoria pod Skalou a co se s ním má stát během příští hodin či dnů. Velmi zajímavé. Tak povídejte. No dovolte. Prosím? Nebudu vám přece nic vyprávět, dokud nebudu mít záruku, že zaplatíte. Mladý muži, jste poněkud naivní. Jestli mám něco za tak značné peníze koupit, musím napřed vědět, jestli to stojí za to. Jakou má vaše informace hodnotu? Nemyslíte? A jakou záruku mám já? Žádnou, pane. Pak se tedy poroučím. Těšilo mě. Dobrá.
Ten pacient by měl být hledán u profesora Bechera. Přijmu hotové peníze nebo šek, to je mi jedno. Pane vrchní. Přejete si, pane? Prosím vás, buďte tak laskav a zavolejte toto číslo. Ano, pane. Ozve se vám kriminální ústředna. Vrchní kriminální rada, pan Weingarten, je můj přítel. Poproste ho, aby na mě počkal ve své kanceláři, ano. Je to velmi naléhavé. Tady. Děkuji, zařídím, pane. Pane továrníku, vy to chcete oznámit policii? Moje informace tady nestojí ani za šiling. Samozřejmě. Pane vrchní. K službám, pane? Tomuhle pánovi dvojitý koněk. Zařídím. Zbytek si můžete ponechat. Ano, pane, děkuji, děkuji, pane. Prosím, koněk. Prosím. Že přicházím neohlášen, ale to, co vám chci sdělit, je značně naléhavé. My, policisté, právě tak jako lékaři a konečně jako vy, pane továrníku, nebýváme pány svého času. Dříve nebo později by vám stejně někdo řekl, pane policejní rado, že jsem se vždy značně zajímal o případ pacienta Jakuba a že jsem se zasazoval u doktora Novaka proti onomu zákonu. Jsem rád, že mi to sdělujete sám. Moje sestra ho ošetřovala prakticky plných 20 let. To je velmi, velmi dlouhá doba. A pochopitelně tu došlo k určitým přátelským vztahům. Rozumím proto také její nynější psychické situaci. Je zoufalá, pane Rado. Má o pacienta pochopitelně nesmírný strach. Upřímně vás chápu. Doktor Novák, prosím, nic ve zle. Ale kolem toho jeho zákroku bylo nakonec příliš mnoho senzací a nejasností. Podle názoru policie inscenovali únos zřejmě lidé, kterým by eventuálně výpověď pacienta mohla ublížit. Nejsem si tím tak docela jist, pane policejní rado. Ostatně, proto jsem u vás. Prosím, jen mluvte, pane továrníku. Informace, kterou vám chci svěřit, je velmi delikátní. Budu s ní zacházet velmi opatrně. Z důvodů, na kterých nyní nesejde, jsem přesvědčen, že k únosu došlo z příčin, abych tak řekl, konkurenční. Tak? Ano, mám, jak jistě sám dobře víte, určité vlivné styky v novinářských kruzích. Vím, prozrazení termínu onoho operativního zákroku došlo od blízkých spolupracovníků doktora Novaka. O tom jsem sám také přesvědčen, ale naše vyšetřování nevedlo k žádnému výsledku. Obávám se, že za celou akcí stojí profesor Becher. Cože? Becher? Znám ho tak trochu osobně. A vůbec se nedivím. Je to chorobně ješitný a neobyčejně ctižádostivý člověk. Zlí jazykové o něm dokonce tvrdí, že sám je klasickým příkladem paranoika. Ale to je jiná stránka věci. Proč by profesor Becher podnikal tak riskantní a jistě i nesmírně nákladnou akci? Řekl jsem vám, pane policejní rado, že tak trochu znám toho muže. Je to starší pán, který nesnese, aby jeho daleko mladší kolega měl tak významné výsledky v oboru, který byl. A on se domnívá, že doposud je výlučně jeho doménou. Víte sám, jak takový motor, jako je chorobná ješitnost, se v kriminálních případech vyskytuje dost často. Jistě, to souhlasí. No a pokud je o finanční stránku věci, žádné obavy. Je nejlépe placeným specialistou v Evropě. Ano. Ale co s tím, pane továrníku? Sám jste přece řekl, že jde o delikátní informaci. Domnívám se, že profesor Becher zorganizoval celou tu záležitost
prostřednictvím jistých lidí. Kterých lidí? To už je ryze vaší záležitostí, pane policejní rado. Dobrá. Zjistíme to. Doufám, že nebudu ve spojitosti s touto záležitostí nikde jmenován, pane policejní rado. To vám mohu slíbit. Děkuji vám. A poslední věc. Prosím. Ten Jakub. Ano. Se musí vrátit do sanatoria doktora Nováka. Už kvůli mé sestře. Chápu. Jsem vám nesmírně vděčen za vaši informaci, pane továrníku. Nemáte tušení, co přemáhání mě dalo, abych se u vás zastavil. Ale nemám tyhle ty věci rád. Jenže ten ubohý člověk, je to snad sentimentální, ale myslím na něj denně. Uděláme všecko, co bude v našich silách. Prosím, pane policejní rado. Poslyšte, milý Eberte. Pomímám, kdo nejspíš unesl pacienta Jakuba. Do večera ověříte, jestli je to skutečně tak, a zjistíte, kde ten muž je. Výborně, pane rado. No, víte co? Pohledněte se po Onesorkovi. Ale... Celou akci totiž organizoval profesor Becher pomocí jisté zprostředkovatelské kanceláře. Ale než vás zasvětím do celé věci, mám pro vás ještě jeden úkol. Poslouchám, pane. Jsou Bormann a Valentín volní? Ovšem, pane rado. No, tak ať od této chvíle nepustí z očí pana továrníka Heniga, ale s naprostou diskrétností, samozřejmě, jinak z toho budeme mít nepříjemnosti až na půl. Ano, pane, ale... Nejde mě do hlavy, že by jeho mimořádný zájem o pacienta měla na svědomí výhradně jenom jeho sestra Agáta, k tomu ještě řádová sestra. Prosím? Nic. Kdybyste dovolil, pane rado. Prosím. Pan Hénik má obrovský vliv ve finančních kruzích. Chtěl jsem jenom upozornit, že... To vím, pane komisaři, to vím. Proto také nařizuji úzkostlivou, doslova úzkostlivou diskrétnost. Všechno v pořádku? Ano, pane. Trasu a pokyny znáte? Ano, pane. Tohle je váš cestující, pan Wagner. Těší mě, pane. Tak, šťastnou cestu, Gero. Děkuji. Poslyšte, kdybych vás náhodou v budoucnu někdy potřeboval, i to se může stát. Kde pak vás najdu? Na policejním ředitelství znajmou adresu vždycky. Ale teď vážně. V telefonním seznamu. Jediný Richard ze všech Onesorgů. Dobrá. Pro jistotu. Podejte nám zprávu.
téhle výšce u Švédskomu zalehají uši. Není to tak zlé. 1300 metrů. Kde jsme teď? Tam dole je Kremže. Připravte se k seskoku. Za 4 minuty vás vyklopí. Znáte to v Salzburku? Jak pak by ne, pane? Narodil jsem se tam. To mě těší. Přistaneme v Salzburku. Změníte laskavě kurz. Lituji, pane. Ale mám jiné pokyny. To mě nezajímá.
Teď budete poslouchat mě. Obávám se, že se mýlíte, pane. Kurs nezměním. Musel byste mě napřed zabít. Leda v krajním případě. Ale mám jiný návrh. Dostal jsem už zaplaceno. Přistanu v Ženevě. A dovedu vás k letadlu startujícímu do Ameriky. Na letišti nás bude očekávat ještě jeden muž. Nemohu si dovolit ztratit zaměstnání, to jistě pochopíte, pane. Varuju vás. Nemohu dělat nic jiného, pane, musím vás dopravit do Ženevy. Nechte toho. Musím podat pravidelné hlášení na zem, pane. Poslyšte. Jsem definitivně rozhodnut. Přistaňte kdekoliv, ale v Rakousku. Jděte dolů. Neblázněte, pane. Tady OS 124, OS 124. Kurs 128, odchylka 2. Silný jihozápadní vítr zprava. Přepínám. Nedělejte to, pane. Zřídíme se. Přistaňte v Salzburku. Nemohu, pane. Nedostal bych už nikde místo. Pak se ovšem bohužel nedá nic dělat. Co je to tam nahoře za šílence? Kde? Někdo si nalétává na drahu 31. Za 2 minuty tam máme karavelu z Innsbrucku. Na drahu 31 přistání povoleno. Ať rychle brzdí a stáhne se doleva na trávník. Momentální vítr je 240. Alarmujte policii, sanitku, hasiče. Vyhlaste poplach. Provedu. Aerotaxi z Vídně? Ano, pane. Co se stalo? Přepadl mě. Kdo? Jméno? Gerhard Wagner. Od které jste společnosti? Omnia. Volejte Vídeň 233, velitelé Dobringa. Kde je ten? Kde by byl? Utek. Cože? To není možné. A mají ho? Ne. Ten zatracený blázen přepadl letce, přistál v Salzburku a pak zmizel. Tak jedeme za ním. Idiote, kde ho mám hledat? Nezmizel přece proto, aby se vrátil do Novakova sanatoria. A snad nemáte strach z toho bláznivého neurologa, šéfe? Spíš z toho blázna, Ulrichu.
Musíme ho najít, tu cestu. Dobrý večer, profesore. Je vše nevěr? Ne. Přepadl letce, přistál v Salzburku a tam zmizel. Tak pro tohle jsem do toho nacpal tolik peněz. Zničím vás, jestli toho člověka nedostanete. Vím, co je mou povinností. I hned podnikněte všechny možné kroky. Jediné, co je na tom potěšující, je fakt, že jsem měl pravdu. Operace se nepovedla. Stal se z něho nebezpečný šílenec. Snad. Proč pak jste zavěsil? Nemám námitky proti telefonním rozhovorům. Domluvil jsem. Kde ho máte? Dal bych za to celé mění, kdybych to věděl. Nežvaňte a vyklopte to. Nemám čas na vaše žerty. Ale já na mou duši nežertuju. Přepadl pilota v letadle do Ženevy a praštil ho do hlavy tak dokonale, že leží ve špitále. Potom utek. V každém případě si vás vezmu sebou. Ale to je úplně zbytečný, pane komisaři. Myslím, že bychom měli spíš spolupracovat. Já jsem se totiž nedopustil žádného trestného činu. Co mi to chcete namluvit, člověče? Přečtěte si to. Pan Wagner s tou cestou do Brazílie souhlasil. Kdo pak tuhle akci financoval? Co? Obchodní tajemství. Však vy se už vyspovídáte. Jdeme. Pánové, vy taky. Pane komisaři, vy ani nevíte, jak jsem šťasten, že vás vidím. Ten člověk je nebezpečný blázen a patří do ústavu. Ta operace doktora Nováka se naprosto jasně nezdařila. No řekněte mi, co pak normální člověk praští letce do vzduchu do palice a potom zmizí buchví krán. Patřil jsem si ho, pojedu do ciziny. Ano. A jaký vůz byste si přál? Máme velmi pohodlný Mercedes 190 a nejnovější 220. Pochopitelně také americké vozy. Nebo byste si přál Supersport? V tom případě bych doporučila Ford Mustang a no, italský... No, chtěl bych si něco nenápadného, ale spolehlivého. Rozumím. V tom případě Saab 96, pane Wagnere, je nedávno nový. Výborně. Ale prosil bych mezinárodní průkaz vozu. Možná, že se podívám po okolí. Do švýcarských nebo do italských Alp. Jiné průkazy ani nemáme. Přál byste si vůz napřed projet? Ne. Není třeba. Tady jsou vaše doklady, pane Wagnere. Račte laskavě v pokladě. Děkuji. Prosím. Nashledanou. Připravte Saab 75 251. Ano. Je to zajímavé. Tovární Hénik má skutečně dokonalé informace. Co jste zařídil? Zatím jsem nemohl udělat nic jiného, než znovu rozhlásit popis toho muže, popis auta, které si vzal z půjčovny, evidenční číslo, no a pochopitelně i jméno, na které zní jeho pas a řidičský průkaz Gerhard. Wagner. Ano, Wagner. A co, Onesorg? Onesorg je střežen. A profesora Bechera jsem postavil pod stejně nenápadný dohled, jako má pan továrník Hénik. Doufám, že to schválíte, pane. Zajisté, milý bráte, zajisté. Je v tom až příliš mnoho vlivných mužů, nezdá se vám? Bohužel. No, nezbývá nám nic než čekat. Když šla ta zpráva o Wagnerovi? Teď právě bude v dálnopise. Jestli ovšem už není pozdě.
Dobrý den. Celní a pasová kontrola. Ne, neměl si to dělat, Alberte. Nebude to k ničemu dobré. Jakub se musí dostat zpátky do nemocnice. Doktor Novak je docela zničený. Novináři mu háží na hlavu, že ten únos inscenoval, aby zakryl neúspěch své operace. Riziko povolání, Agáto. Měl mě poslechnout. Teď už je všechno v rukách policie. Řekl jsem Weingartenovi téměř všechno, co vím. Dejme tomu, že ho naleznou a přivedou. Co bude pak? Přiměju ho k rozumu, Agáto. Musí si uvědomit, že od konce války uplynulo 20 let. A ty mě musíš pomoci, Agáto. Nevím, jestli budu mít tu moc, Alberte. Thank you.
Raz a dva, raz a dva, a raz a dva, a raz. Mládenci, co pak tam děláte? Žádný vokukování, padáme, padáme, padáme. Raz, dva, tři, čtyři. Znova, dva, tři, čtyři. Tři, dva, tři, čtyři. Ještě jednou, dva, tři, čtyři, a dva, tři, čtyři. Raz, dva, dobrý, pohovně včata. Ukážeme si další cvik. Mírně rozkročit, předpažit skrčmo, dvakrát hmitneme a doprava natočíme trup, upažíme a opět hmitneme. A zpět, dva hmity a doleva. Tak jedem. Raz, dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva. A on tak, děvčata, musíte mít radost z toho pohybu. To je nejlepší cesta k uchování osobního kouzla. Půvabu. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tkpit, kmit. Horešovská, na co myslíš? Soustřed se na cvičení. A v kolik máš to rande? Ve dvě. Teda holky, já myslím, že dneska k tomu určitě dojde. Jo? On mě totiž pozval k sobě. Já nevím, jestli tam mám jít. No, tak tam jdi, no, uvidíš, co bude říkat. Jo, říkat. Naše Jarka povídá, že to strašně bolí. Ty mají starosti. To víš, kdo umí, ten umí. Kdo neumí, vozí kočár. No počítej s tím, že na poprvé to žádný velký zázrak nebude. A já jsem starší. No jasně, o půl roku. No, tak to jde. Holky, dovedete si představit, že byste něco měli s nějakým klukem od nás ze třídy. Třeba s Mondíkem. Ježišmarja, to je hrozná představa. A na matiku je ti dobrý, co? Děpa. Ty, a co je to vlastně za kluka? Já aspoň hezký. No, on je trošku celknutý. Hezký. Podstatně, jak to umí chodit, ne? A jak líbá? To celá to ujde. Na tom se totiž hodně pozná, víš? Ty můžeš něco říkat, Lidunko, co pak ty už jsi s někým něco měla? Vy ses možná divila, víš? Jo. Počkejte, holky. Radši mi řekněte, co mám dělat, mám k němu jít? Hele, jednou to stejnak musí přijít, ne? Ne. Prostě až půjdeš k němu domů, jo? Musíš dělat trošku fóry. No prostě ho rozhávit na správnou míru. Ale ne zas moc, aby ho nenaštval. Chápeš, ne? To poznáš. Ale jak to poznám? No to je jasný přece. Ten kluk se začne hrozně divně chovat a má takový divný oči, víš. Ale já ti to potom vysvětlím, pojď. V tom však okně stín se mi hnul. Do světnice někdo skočí, kdo to byl. Cikán černý, cikán. Srdci lásku v boku ránu, umírá tam cikán kránu, kdo to byl? Cikán černý, cikán. Kluci, kdo byste šel zítra? Měl bych malou. A kdo umřel? Ale Mařík z Úrky. Páni, tak Blaženka už je vdovou. Taková pěkná ženská. Kolik vlastně může být? No, moc ne. 68. To není možné. Je, Besi, co tam děláš? Ahoj, dědo. Dobrý den. Ahoj, dobrý. Tady rozžedeš. Pořád mi leze tady do tuby, dělá mi tam svinstvo. Kdo to má rýchat? Hold, máš smůlu, dědo, tak mi jdem. Ahoj. Naschledanou. Ha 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 ha!
Dášenko. Nazdar, děvčata. Tak co, holky? Děvčata. Pojďte si mezi nás sednout. Vesíte se. Pojďte se napít. Nepospíchejte, rytěče. Se nic nestane. To je tátová parta. To je strašně, jak nějaký musky vypadají hrozně, že jsou slečený. Pojďme si, no. Teďka je to na tobě. Já nevím, ale nějak nejsem ve formě. Pojď radši na žejdlí. Čičky. Teda ty prachy bych za to v životě nedala. Třeba ty prachy, ale abych to ani na sebe nevzala. Proč se neklo? No proč zrovna já, stejně si tu lepší potom ještě tak, co z toho budu mít. No proč ne? Magdo! Didem. Ahoj Magdo, tak co jste mu tam suším toho Hemingway, jestli nepřijdeš? Ježiš, to je krása, pane Kučera. No co krása, prosím tě, krása, no jo. Co slíbím, to splním, ne? Máš kamarádku, veď tady. Ano. Je pěkná. Tak dámy, račte dámy do posvátného stánku kultury, račte. No a co ty koukáš? Koukám, je to výloha, ne? Tak přijď zítra, dostaneme room size. Co jsi dělal? Proč se neklov, prosím tě? Já nemohl, ten dědek je vota. Člověč, on ti má fantastickou fintu. Bych chtěl vidět jakou. No, já tá na knížky. Holka, ty máš ale kukadla, to se hned tak nevidí. Ukáž. Pozor, pozor, pane Kučera. To nemusíte balit. Pana, vy? Kolik pak je ti let? Už mi bude 17. 17? Podívejme, a to se nestydíš, 17 ještě pana. No a je to snad nějaká tělesná vada nebo co? Není, ale má už nejvyšší čas. Kde já byl v 17 letech holka, takováhle blondýna, já bych tam zajel do těch vlásků. No a ty bys mě potom takhle šimrala vzadu na hlavičce, no. A my si myslíte, že byste to zvládnul? Jasně, podívej se, hele. My už musíme jít, pane Kučera. Jo takhle, ty máš rande. No holky, já vám řeknu, jaký mladý kluci, to je dost nebezpečný. A hlavně riskantní. Takovýmu mladýmu klukovi, tomu ujedou nohy, potom ty konce. Máš lepší takovýho staršího, zkušenějšího pána. Má svoje výhody. Je solidní, a hlavně nic nevykecá, a potom taky hergot lehni. No jo, ale my už opravdu budeme muset jít. Počkejte, holky, teď já můžu pro vás hledat, co udělat. Já vás můžu třeba učit fráninu. No to je přece světový jazyk. No a kolik jazyků ovládáš, tolikrát si člověkem. No ale to víš, musíte se snažit. No jenom, že my děláme angličtinu. No to nevadí, to já umím taky. A co chceš vlastně studovat? No medicínu, ale to je ještě čas. Medicínu, no to je výborný. S tím já jsem začínal. Já mám doma všecky skripta ještě. Mám anatomii, patologii. Jo, to je bezva. No jo, ale musela bys si přijít proto ke mně domů. Chceš, jo? No, třeba snu. My už musíme jít. No, my už půjdem. No tak běž. Počkej. Počkej, víš, co říká básník? Je jenom jedno jaro, kdy je dívka nejkrásnější. A to je právě holka tvůj případ. Tak ahoj. Naschledanou. Děvčata, nechali jste mi tady něco moc krásného. Vůni mládí. Nice. Víš, co by o něm řekla naše matka? Že jsem mu zakvěl mladýho masíčka. Ty bláho, ten musel mít ženský. Ale křepelky, neznáme se náhodou od někať. Bohužel neznáme. Je, počkej, ty jsi chodila k nám do školy, ne? Tuhle školu už mám zaplať pambu za sebou. A neunavujte se, přátelé. Holky, počkejte, my vám půjčíme nějaký dobrý knížky. Pojď, tak pojď. Co ti to udělá? Máma je dole ve městě a ta se nevrátí hned tak. Jo, nevím. Proč? Pojď, ti tu tašku vezmu. Já ti totiž chci něco fantastického ukázat. Jo, a co to má být? No, to je právě překvapení. To ti nemůžu říct. Je to aspoň nějak naznačeno něco? Má to čtyři nohy a hrozně chlupatou hlavu. Co to je? To bude nějaká příšernost nebo něco. Nepražte se do hlavy. Nebolej. Je, to je správně. To je, viď? Kde jsi to všecko vzal? To máš různý. Dostal jsem, nalovil jsem si, mám to opatrování a tak. Dřív to je měla dělat dílnu a teďka, když umřel, jsem to dostal, jo. Co je, ty se ho bojíš? No. Proč? To je teda překvapení, to se ti povede. Volám z kroužku, já ani mohu opatru. Moc pěkný, mi se strašně líbí.
To se ti teda povede. Tak, podívej se na ty kočky. Ty jsou, ne? Jo, to je strašné. Můžeš si je dokonce pohladit. Jsou našeho prince. Mají takový hunětý ocasy, stejně jako on. To skoro všechny kočky tady v okolí. A to se nebojí, že ti ty kočky utečou? Proč by utíkali? Kočka je svobodný tvor. Tu tak nějak nemůžeš přivázat třeba jako psa prostě k boudě nebo strčit do klece, ale oni se vždycky vrátí. Toulají se, ale zatím se mi nestalo, že by se mi nějaká nevrátila. A Vojto, ty jsi mě jako pozval jenom kvůli kočkám, jo? Já jsem ti to tady chtěl ukázat, prostě všecko, abys viděla kočky a víš, pojď si sednout. Je vír. To je Kalous, myšárka. Aha. Víš, já nevím, my se už známe přece tak dlouho a teďka spolu chodíme. Já myslel, že bychom prostě mohli se tady, když jsme sami a víš, tě mám moc rád a ty jsi říkal, že mě máš taky ráda. Počkej, ukaž mi oči. Mám modrý, co je? Oči normální. Ale Vojto, když já nevím. No, já tak jsem zloupal. Jsem tě opravdu, já myslím, že jsme tady sami a tak prostě. Víš, se moc zlobíš, Vojto. Ne, nezlobím se. Jo. Já tě mám opravdu rád. Hele, ale ujedou tě nohy. Ale já mám k nohy podrážky. Pojď dolů, koupila jsem ti prydináček. Seš tam? Prydináček. Co mám dělat? Schovej se. Kam? A tam, dozadu. Sakra kluku, co tam děláš? Ty, jestli si něco udělá s těma sklenicima, tak ti zvalchuju zadek, slyšíš? Co se to tady děje? Co se dělá s těma sklenicima? Podívej se! Počkej, a ještě jednou budeš zase chtít okurky. No prosím tě, kočka do toho strčila, spadla to a utekl. Ale utekl, prosím tě, ty se nemůžeš ozvat, když na tebe zakřičím. No budu křičet, schová se a co potom, si. Tvoj, prosím tě, ukryj si ty potvory a pojď si dolů najíst. Potvory jsou normální zvířátka, ty. Zvířátka, ty. Tak takhle je to tedy. Ty máš tady holku! Pojď sem, Blaženko, pojď! Ty bys měla taky jednu dostat! Prosím tě, nešlo by to řešit nějak... Ne, nešlo, nešlo, a ty ani necekni! A to mě zajímá, jak vy jste tady vůbec dlouho nahoře, co, spolu? My jsme teďka přišli, paní Voborníková. A to ti mám věřit? No, no, opravdu, to opravdu se bude tatínek divit, až mu řeknu, jakou má pěknou holčičku, dcerušku, no. Ale teď my jsme nic nedělali, paní Voborníková. Ty ale zmiz, ale okamžitě zmiz. Tak... A vem si všechny věci a šup, už ať si pryč. Nic, žádné, počkej, tady budeš čekat a teď poslouchej. Teda, já se ti divím, máš všechno, nač si vzpomeneš. No. Prybináky ti nosím, kočky ti kupuju, tak nač ještě potřebuješ holku? Na křídlech lásky přeletěl jsem zeď. Let lásky nezastaví ani hradby. Co láska zmůže, to i udělá. To okolí, zatím se mi zdá strašně pomalu tady dělají. No tak doufám, že jednou to bude taky hotový. Moc... Jenom tyhle tě laskavě a zášť mi neublíží. Ale ti za nic nesmějí tě tady spatřit. Plášť noci ukryje mě před ní. A nechceš-li mne, ať si mě tu najde... Přinesla si pivo? Raději zahubí mě jejich zášť. Pivo? To je tvoje jediná starost, viď? No teď je horko, ne? Tak mám žízeň. Ostatně vydělávám víc než ty. Tak co povídáš? Ty se tak nadřeš. Nadřít se a vydělávat peníze, to dovede každý trouba. To musíš mít tady. Ahoj. Nazdar. Jak dlouho to už jde? Dlouho. Musela srdít za všechno to, co jsi mě slyšel říkat. Vždyť já bych ráda zapřela svou řeč. A ctila mrav. Ať s Bohem upej, páni. Ach, Monteku, jsem příliš horoucí a ty snad myslíš, že jsem lehkovážná. Však věř mi, věrnosti je ve mně víc, než v těch, co lépe znají dělat chladnou.
Ahoj. Ahoj. Byla bych si vedla u pěti, kdybychom... No to je hrozný. To nemůžeš po sobě trochu uklidit, když si sem vodíš ty chlapy. A proto odpust. Takovej špačku. Jako to je hnus. No co? Někde jim tu práci rozdělit musím, ne? Nebudu je tát přes celé město, když je za chvíli fotbal. Ostatně máš tady holku. Můžete zastat. Blážo, pomož mám mě. Jestliže kdy má láska. Ne, nepřísahej. No tak slyšíš. Byť se s tebe těším, mluvíš tebe otec. Těší mě nic. Je příliš kvapná. Ale nech, ať se napřed nají. Vem si, no. Vem si, na. Já nechci. Jak to? Nemám hlad. No prosím tě, jak budeš vypadat? No počkej, počkej, mě snad dáš, ne? No. No, proto. Necháš mě bez potěchy odejít? Jen marnotratně ti jej dávat znamení. Čem se to kecá? Já bych je chtěl vidět po 20 letech manželství. Jak moře je... Tati, co děláš? Ty jsi úplně nemožnej. Já jsem nemožný. Jak když ty koukáš na ten tenis, to je normální, jo? No, jenom, že ho taky hraju, víš? Jo, jo. Prosím tě, proč jí to nenecháš? A čemu jí to je? Ty se koukej učit, aby se uplatnila v praktickém životě. Co jí můžeš vyčítat? Měla dvě dvojky, víš to vůbec? Hlavní rozhodčí Dušan Krchňák z Bratislavy, pomezní inženýr Jan Špalek z Brna a Pavel Pelíšek z Prahy čekají. Ve vídeňském nervovém sanatoriu profesora Novaka žije od konce války muž, který ztratil paměť. Ke ztrátě paměti došlo pravděpodobně pod vlivem silného šoku v posledních měsících války. Profesor Novak se rozhodne, že použije nejnovějších neurochirurgických metod a pacientovi paměť vrátí. To je signálem k tomu, že se o Novakův zákrok a o pacienta samého začne zajímat velmi mnoho lidí. Novináři, sestra Agáta, a hlavně její bratr továrník Hénik, neurolog profesor Becher, lékař Kurt Henke. Proč najednou tolik zájmu? Nejde všem těm lidem nakonec o to, aby pacient paměť nenabil? Továrník Hénik se rozhodne navštívit profesora Bechra. Naposledy se viděli před 20 lety. K operaci dojde a zdá se, že se podařila. Při probuzení pacienta z narkózy sledujeme první část jeho vzpomínek z minulosti, ale pacient sám z ní nikomu neprozradí nic. Jen to, že se jmenoval Jakub. Ani profesor Novak si není výsledkem práce jist. Vždyť ten muž podstoupil mozkovou operaci již jednou před 20 lety. Novináři však útočí. Novak připravuje tiskovou konferenci a Jakub mu slíbí, že na ní o své minulosti promluví. Tato informace se dostane díky Kurtu Henkemu až k profesoru Becherovi. Becher najímá soukromou agenturu Richarda Onesorga a ještě před termínem tiskové konference je Jakub unesen. Únosem je zřejmě nejvíc otřesen bratr sestry Agáty, továrník Hénik. Rakouská spolková policie vyhlašuje celostátní pátrání. Jste zcela přesvědčen, že se operace zdařila a že pacient nabyl opět svou ztracenou paměť? Ano, všechny nervové reakce byly naprosto normální, pane policejní radu. A vy, sestro, jaký je váš názor?
Souhlasím s doktorem Novákem. Proč vám tedy ten muž po operaci neřekl své jméno? Víte, šlo o první ojedinělý zákrok svého druhu, pane Rado. Rekonvalescenci lze v takovém případě odhadnout jen velice zhruba. Základem dokonalého uzdravení je vlastní dobrovolná vůle pacienta vzpomínat, uvědomovat si a zejména také překlenout onu časovou propast, navázat minulost na přítomnost. Je to všechno velmi složité a namáhavé. U Jakuba šlo jednak o velice dlouhou amnézii, trvala 20 let. Jednak o neobyčejně silný stresový zážitek z konce války. Ten byl pravděpodobně vedle zranění jednou z příčin té dlouhé amnézie. O vašem zákroku věděla prakticky celá naše veřejnost, dokonce i zahraničí jméno. Jakub prošlo všemi novinami. Jestliže se někdo obával, že mu vrácená paměť může být nebezpečná, dozvěděl se o tom velice snadno. To jistě. Proč tedy pachatel jednal tak pozdě? Nebezpečí, že muž promluví. Pan továrník Hénik? Hovoří přítel. Kdybyste měl zbytečných, řekněme, 10 000 šilinků, mohl bych vás informovat o současných osudech pana Jakuba. Jistě to bude vaši paní sestru zajímat. Budu vás čekat za hodinu v hale hotelu Regent, pane. Pro vaše klidné svědomí vás mohu ubezpečit, že ty peníze nebudou vynaloženy nadarmo. Je to přesně částka, která mi chybí k zakoupení vlastní praxe, pane. Pořád jsem ještě dost dobře neporozuměl. Za co chcete tak značnou sumu? Mohu vám říct, kde je pacient ze sanatoria pod Skalou? A co se s ním má stát během příští hodin či dnů? Velmi zajímavé. Tak povídejte. No dovolte. Prosím? Nebudu vám přece nic vyprávět, dokud nebudu mít záruku, že zaplatíte. Mladý muži, jste poněkud naivní. Jestli mám něco za tak značné peníze koupit, musím napřed vědět, jestli to stojí za to. Jakou má vaše informace hodnotu? Nemyslíte? A jakou záruku mám já? Žádnou, pane. Pak se tedy poroučím. Těšilo mě. Dobrá. Ten pacient by měl být hledán u profesora Bechera. Přijmu hotové peníze nebo šek, to je mi jedno. Pane vrchní. Přejete si, pane? Prosím vás, buďte tak laskav a zavolejte toto číslo. Ano, pane. Ozve se vám kriminální ústředna. Vrchní kriminální rada, pan Weingarten, je můj přítel. Poproste ho, aby na mě počkal ve své kanceláři, ano. Je to velmi naléhavé. Tady. Děkuji, zařídím, pane. Pane továrníku, vy to chcete oznámit policii? Moje informace tady nestojí ani za šiling. Samozřejmě. Pane vrchní. Službám, pane? Tomuhle pánovi dvojitý koně. Zařídím. Zbytek si můžete ponechat. Ano, pane, děkuji, děkuji, pane. Prosím, koňak. Prosím. Vím, že přicházím neohlášen, ale to, co vám chci sdělit, je značně naléhavé. My, policisté, právě tak jako lékaři a konečně jako vy, pane továrníku, nebýváme pány svého času. Dříve nebo později by vám stejně někdo řekl, pane policejní rado, že jsem se vždy značně zajímal o případ pacienta Jakuba a že jsem se zasazoval u doktora Novaka proti onomu zákonu. Jsem rád, že mi to sdělujete sám. Moje sestra ho ošetřovala prakticky plných 20 let. Ano. To je velmi... velmi dlouhá doba. Jistě. A pochopitelně tu došlo k určitým přátelským vztahům. Rozumím proto také její nynější
psychické situaci. Je zoufalá, pane Rado. Má o pacienta pochopitelně nesmírný strach. Upřímně vás chápu. Doktor Novák, prosím, nic ve zlém. Ale kolem toho jeho zákroku bylo nakonec příliš mnoho senzací a nejasností. Podle názoru policie inscenovali únos zřejmě lidé, kterým by eventuálně výpověď pacienta mohla ublížit. Nejsem si tím tak docela jist, pane policejní rado. Ostatně, proto jsem u vás. Prosím, jen mluvte, pane továrníku. Informace, kterou vám chci svěřit, je velmi delikátní. Budu s ní zacházet velmi opatrně. Z důvodů, na kterých nyní nesejde, jsem přesvědčen, že k únosu došlo z příčin, abych tak řekl, konkurenční. Ano, mám, jak jistě sám dobře víte, určité vlivné styky v novinářských kruzích. Vím, prozrazení termínu onoho operativního zákroku došlo od blízkých spolupracovníků doktora Novaka. O tom jsem sám také přesvědčen, ale naše vyšetřování nevedlo k žádnému výsledku. Obávám se, že za celou akcí stojí profesor Becher. Cože? Becher? Znám ho tak trochu osobně. A vůbec se nedivím. Je to chorobně ješitný a neobyčejně ctižádostivý člověk. Zlí jazykové o něm dokonce tvrdí, že sám je klasickým příkladem paranoika. Ale to je jiná stránka věci. Proč by profesor Becher podnikal tak riskantní a jistě i nesmírně nákladnou akci? Řekl jsem vám, pane policejní rado, že tak trochu znám toho muže. Je to starší pán, který nesnese, aby jeho daleko mladší kolega měl tak významné výsledky v oboru, který byl. A on se domnívá, že doposud je výlučně jeho doménou. Víte sám, jak takový motor, jako je chorobná ješitnost, se v kriminálních případech vyskytuje dost často. Jistě, to souhlasí. No a pokud je o finanční stránku věci, žádné obavy. Je nejlépe placeným specialistou v Evropě. Ano. Ale co s tím, pane továrníku? Sám jste přece řekl, že jde o delikátní informaci. Ano. Domnívám se, že profesor Becher zorganizoval celou tu záležitost prostřednictvím jistých lidí. Kterých lidí? To už je ryze vaší záležitostí, pane policejní rado. Dobrá. Zjistíme to. Doufám, že nebudu ve spojitosti s touto záležitostí nikde jmenován, pane policejní rado. To vám mohu slíbit. Děkuji vám. A poslední věc. Prosím. Ten Jakub. Ano. Se musí vrátit do sanatoria doktora Novaka. Už kvůli mé sestře. Chápu. Jsem vám nesmírně vděčen za vaši informaci, pane továrníku. Nemáte tušení, co přemáhání mě dalo, abych se u vás zastavil. Ale nemám tyhle ty věci rád. Jenže ten ubohý člověk, je to snad sentimentální, ale myslím na něj denně. Uděláme všecko, co bude v našich silách. Prosím, pane policejní rado. Poslyšte, milý Eberte. Pomímám, kdo nejspíš unesl pacienta Jakuba. Do večera ověříte, jestli je to skutečně tak, a zjistíte, kde ten muž je. Výborně, pane rado. No, víte co? Pohledněte se po Onesorkovi. Ale celou akci totiž organizoval profesor Becher pomocí jisté zprostředkovatelské kanceláře. Ale než vás zasvětím do celé věci, mám pro vás ještě jeden úkol. Poslouchám, pane. Jsou Borman a Valentín volní? Ovšem, pane Rado. Ano. Tak ať od této chvíle nepustí z očí pana továrníka Heniga, ale s naprostou diskrétností, samozřejmě, jinak z toho budeme mít nepříjemnosti až na půl. Ano, pane, ale nejde mě do hlavy, že by jeho mimořádný zájem o pacienta měla na svědomí výhradně jenom jeho sestra Agáta, k tomu ještě řádová sestra. Prosím?
Nic, nic, nic. Kdybyste dovolil, pane Rado. Prosím. Pan Hénik má obrovský vliv ve finančních kruzích. Chtěl jsem jenom upozornit, že... To vím, pane komisaři, to vím. Proto také nařizuji úzkostlivou. Doslova úzkostlivou. Nastávalo přece prakticky už po úspěšné operaci. A tady se právě naskýtá otázka, proč se ten dotyčný nepokusil prostě operaci zabránit? K takovému pokusu došlo, pane policejní rado. Ano? Ano, víte, nerad mluvím o své práci dřív, než ji vykonám. A tak jsme se snažili termín operace utajit, ale někdo ho novinářům prozradil. Byl jsem dokonce označen za šarlatána. Neznámý informátor žádal, abych pod tlakem veřejného mínění od operace upustil. Zajímavé. Mohlo jít také o honbu za novinářskou senzací, ne? To mohlo, ale někdo to novinářům prozradit musel. A k jinému pokusu o překažení operace nedošlo? Ne. Dobré. Připustme tedy, že pachatel únosu nemohl operaci zabránit. Ale nemohl zabránit také ani tomu, aby muž promluvil. Proč tedy čekal s únosem tak dlouho? To nevím. Třeba čekal na příležitost. Ano, možná, že čekal na příležitost. Ale možná také, že byl přesně, ale naprosto přesně informován, co se ve vašem sanatoriu děje. A proto nám dovolte, pane primáři, abychom vyslechli celý váš personál. Samozřejmě. Dám vám připravit kompletní seznam zaměstnanců. Děkuji vám. A nějaké náhodné poznámky pacientovi jste si nevšiml? Prostě něčeho, co by nás mohlo uvést na jakoukoliv stopu? O něčem přece za ty 4 měsíce mluvit musel. To jistě. V postnarkotickém omámení, pokud se ještě plně nekontroloval, prožíval podle mého názoru zcela určitou válečnou historii. Patrně tu, v níž došlo ke kritickému zranění. Mnoho toho neříkal, ale vyskytlo se i slovo zrádce. Z toho jsem však na nic neusuzoval. Slovo zrádce bylo v posledních měsících války používáno všemi. Hitlerem počínaje a posledním desátníkem konče. 1000krát denně. Ano, ano. A dál, co říkal v těch ostatních? Vymlouval se na neuspořádanost svých vzpomínek. Četl noviny, časopisy. Věděl jsem, že nesmím naléhat. Ostatně slíbil, že všechno vysvětlí na připravované tiskové konferenci. A to je druhá záhada našeho případu. Proč on sám nechtěl své minulosti mluvit, dokonce ani se svým lékařem? Snad se to dozvíme. Děkuji vám, pane primáři. Poručím se. Odpoledne si pošlu pro ten seznam. Prosím. Je dnes nějak chladno, pane primáři? Ano. Trochu se ochladilo. Poslyšte, neměla byste informovat pana továrníka? Nechtěl jsem ho do té záležitosti dříve zatahovat, protože vím, jak je citlivý. Děkuju vám. Udělám to. Tak 80, tlak 150 na 80. Naprosto v pořádku. Znamenitě. Znamenitě, tak se mi líbíte, Jakube. Naschledanou. Zbohem, příteli. Tak kde to vlastně jsem? Proboha. Co pak jste to ještě nepochopil? U přátel, pane. U skutečných, upřímných přátel. V těle oknech, pokud se nemýlím, jsou mříže. Přesně tak, aby vás nikdo neobtěžoval. Jste naším milým hostem. Jak se vlastně jmenujete, příteli? Záleží na tom. Mohu vám přece říct jakékoliv jméno, které mě zrovna napadne. Ale prosím, řeknu to pravé. Richard Onesark. Víte,
Víte, že někteří lidé jsou strašně zvědaví na vaši minulost. Prosím. Ne, nic neříkejte, mě vaše minulost nezajímá ani zamák. Dostal jsem zaplaceno, abych vás ochránil. Zprostředkovací kancelář všeho druhu. Zajímavé. A kdo to platil? Váš starý, dobrý přítel. Jistě se přihlásí, ale ne tady. Věřím, že budete souhlasit. Jak tomu mám rozumět? Jmenujete se nyní Gerhard Wagner. A pan Wagner? Proč? To se mě moc ptáte. Jde o to, abyste v Brazílii vydržel rok. 365 pěkných, pohodlných dnů. To je přece znamenité. Potom si můžete dělat, co chcete. Kdyby to tak někdo nabídl mně, tak přijímáte? Co když se mi do Brazílie vůbec nechce? To by byla ovšem škoda. A co by se stalo? Musel bych vás nadále dnem i nocí chránit. Kde? V těchto čtyřech stěnách. Tedy vězení. Nepochybuji, že jste rozuměl. Milý Jakube, rozhodnete-li se ovšem pro zdejší pobyt, zaručíme vám také všechno pohodlný. Dobrá, beru. Věděl jsem, že jste rozumný a inteligentní. Tak, a teď domluvíme podrobnosti. To je zbytečné. Ani nevíte, jak vám závidím. Dostanete se do nejkrásnějšího, nejmodernějšího města na světě. No? Braziliána. To mě těší. A co tam budu dělat? Co chcete? Můžete tam třeba střílet lvy, jestli nějaké objevíte. Ještě jedna maličkost. Jakube, váš podpis. Co to je? Prohlášení, že odcházíte z Rakouska dobrovolně, z psychických důvodů. Byl jste operován, poměrně těžký zákrok, potřebujete klid. A teď vás začínají obtěžovat novináři, lékaři a všelijaká ta čelátka. Prostě souhlasíte se změnou jména na Gerhard Wagner a souhlasíte s cestou do Brazílie, aby to nevypadalo na sprostý únos, chápete? Na to jsou zatracené paragrafy a ještě zatracenější tresty. To si nezasloužím. Jistě, jistě.